Nová Honda Hornet. Motorka, která budí poměrně dost emocí a je nad ní hodně otazníků. Jo, ten motor má chuť prostě. Já jsem hledal odpovědi během 200 km tady v okolí Almérie a myslím si, že tady ta motorka má co říct a že osloví hodně lidí, protože se povedla. Je dobrý, že ta motorka je univerzální, že nenutí člověka jenom tahat, že dovolí i kochačku. Je fakt jako příjemná. Jestli jí má něco vystihnout, tak je to slovo příjemná. Ta motorka je totiž příjemná. Nenáročná na ovládání, snadno zatáčí, motor je snadný, příjemný, jízdní pozice taky příjemná, hodně vzpřímená, žádná váha na rukou, kolena nejsou přehnaně zalomený, i přesto brutálně nízký sedátko, z kterého budou profitovat holky a menší borci, že takovej je asi ve zkratce novej Hornet. Lidi tuhle tu motorku srovnávají s tím původním Hornetem a musím říct, že to asi není úplně fér. Ta motorka, tahle ta vznikala v úplně jiný době a asi i s úplně jiným záměrem. Jo, v Hondě si mohli vybrat jiný název a měli by po problémech v uvozovkách, ale proč ne, tady ta motorka se bude podle mě prodávat stejně dobře jako ten předchůdce, protože se povedla. Je kompletně nová, je tady úplně nový motor, je tady úplně nový rám, tak na to pojďme postupně. Začneme u toho motoru, to je jednovačkový paralelní dvouválec, 755 kubíků, přesazení ojničních čepů o 270 stupňů, takže to imituje Včko, zároveň hodně krátkozdvihová konstrukce, takže to bude točivý motor a je to točivý motor. To už vám můžu říct, protože už jsem ho vyzkoušel. Není to takovej ten úplně kroutákovej dvouválec Včkovej, spíš je to prostě to točivý, no, jak jsem čekal, že to bude takový to nafouklá pětistovka CBčko, tak to tady platí. Je to hezky lineární a nechá se to točit. A od těch sedmi se to ještě nadechne malinko a nechá si to líbit až vlastně do červeného. Což je fajn to honit a držet to. Na nějakou svižnější jízdu je dobrý to držet od 6000 a honit to nahoru a čím bejš, tím líp samozřejmě. Ale dá se svižněji na té krouťákové vlně. Nicméně není to takový ten motor, který by vás vyloženě ukolíbal kolem těch 6000 v tom středu. Ne, ne, chce točit, má to rád. A co je fajn, tak přitom tady nejsou žádný protivný vibrace. Něco malýho, teďkonc dořídíte jako v 6000, cítím. Ale hele, už jsem jezdil celý dopoledne na tom. Seděl jsem na tom celý dopoledne a v pohodě, žádný mravenčení, nic.